Pokud bych měl říct, jaká tuzemská point-and-click adventura je u nás snad ta vůbec nejznámější, klidně bych vsadil vše, co mám na sérii Polda. Přece jen, kolik znáte českých her které by se dožily neuvěřitelných šesti pokračování. Jak často se setkáte s tím, že k vám hra promlouvá hvězdními hlasy českého dabingu, které z televize pozná i vaše babička. Série Polda se zapsala do české herní historie nesmazatelným ingoustem a nedávno se dočkala vydání svého sedmého dílu. Jak jste už ovšem možná slyšeli, samotným startem značně zacloumalo piráctví, které by očekával snad jenom málo kdo. O tom, jak to se startem Poldy 7 skutečně bylo a přišel povědět producent a programátor projektu Petr Svoboda. Pocity jsou dobrý, protože hra je hotová, že bylo to docela náročný, hlavně ten konec je vždycky náročný, prostě dodělává se, hledají se chyby. A jsem rád, že se to konečně vydalo a že prostě se to lidem líbí, většině lidem se to líbí a hra prostě funguje a prodává se to teďka už. No. A jak je to vlastně z historií celé série Polda? Protože a i třeba v poldově 7 jsme vlastně narazili na krásnou narážku právě na Sleep Team, ano, což, ano. když jsem projížděl Wikipedii, jestli chápu správně, byl originální tým, který ano. vlastně za ano. hrou stál. Ano. A je to teda vlastně hra Sleep Teamu, nebo hra Zima Software? No ono, to bylo tak, že vlastně uh, ta hra Polda vznikla vznikala v době, v roce někdy v roce 95 6, kdy se tři studenti dohodli, že udělají právě hru a udělali Poldu a přišli s tím za Martinem Zimou, že by to chtěli distribuovat, jo. A on jim zajistil tu distribuci. Ale oni, když toho poldu Potom dodělali, tak byl, byl to velký úspěch, ale oni už další adventuru dělat nechtěli. Oni prostě chtěli dělat uh, bolánky. Měli takovýhle koncept, že udělali ty bulánky a díky tomu vlastně ten Martin Zima toho poldu převzal a vzal na to jakoby nový tým, včetně mě, kde já vlastně u toho poldy uh, jsem od poldy dvě a od té doby to jakoby táhnu já a Zima Software v podstatě. Takže ty si právě jako nastoupil vlastně v době i největší slávy série polda ano. zrovna u toho druhého dílu. Ano, přesně tak to je. No. Teda, mě je zle, z čeho to může být, že by to byla tréma? U druhého dílu se na vývoji podílel sám Petr Svoboda a vlastně se jednalo o doposud nejoblíbenější díl celé série. Také se víc opíral o mnoho narážek na politické nebo slavné osobnosti. Mohli jsme se tak seznámit s postavami Cezara, Napoleona nebo Pamelu Anderson. Je vidět, že už tady měli tvůrci ze Zima Software ambice prosadit se v zahraničí. I když prosadit, možná raději řekněme utahovat si ze zahraničí. A právě tyto ambice se s každým novým dílem jen prohlubovaly. <tějí> Hey Ne, ten krab skutečně zbyt. Třetí díl přenáší pankráce do New Yorku, Karibiku a dalších exotických míst, kde má co by soukromé očko vypátrat hokejistu Jaromíra Jégra. Experimentování s novým prostředím, stejně jako s grafickými možnostmi v sérii Polda rozhodně nechybilo. Pankrát svůj vzhled totiž ve hrách několikrát vystřídal. Počínaje od čtvrtého dílu z roku 2002, kde se hra odklání od původní 2D grafiky do 3D. A víte, co se zde také poprvé objevilo? Ano, je to mnoho fanoušky milované i nenáviděné cestování časem s profesorem Santusovem. Ze své dovolené na Havaji se Pankrác vydává do komunistické Francie roku 2011, ale zabloudí i do pravěku a ještě dál. Od původní české vesničky se už tým naprosto odklonil. Navzdory nejasnostem v příběhu se však tento díl dočkal v celku kladného hodnocení. A to hlavně díky novému kabátku. Oheň hoře, já splnit co ty chtít a ty mi dát svou zbraň. O, oheň, oheň, oheň. No a pátý polda se už kompletně utrhne z řetězů, když je pankrác vyslán, aby pomocí již známého stroje času vyřešil ty nejpalčivější historické události starověkého Řecka či Egypta. Následně začali vývojáři poprvé koketovat s mobilními platformami. To dalo za vzniku Java hře Polda 5 Sexy Prší, která odkazovala na oblíbenou minihru ze třetího dílu. Následně se série pomalu začala vracet ke svým kořenům. Do nedávna poslední šestý díl vsadil opět nakreslenou 2D grafiku s kombinaci s prvky 3D. Do Česka jsme se ale nevrátili a pak rád si zde povolán, aby nalezl ztracený seznam vítězů Oscarů, díky čemuž se potká s několika celebritami či spíše jejich karikaturami. Hra si ze slavných mnohem utahuje a vtipně jim komolí jména. Nebo spíš trapně? Já vás znám, vy jste herečka, že jo? S bývalkou jsem se díval na jeden váš film, bylo to nějak Anděl nosí baťu. Šestý díl v mnoha fanoušcích vyvolal frustraci a touhu vrátit Pankráce zpátky domů. A to se naštěstí splnilo. Pankrát se v sedmém díle vrátil do rodných vod a navíc poprvé v historii nebude na všechno sám. Ale bylo tak, že já jsem pro Martina Zimu dělal nějakou hru Mutarium, real timeovou strategii, kterou jsme dělali s kamarádem jedním. A my jsme mu ji právě nabídli k tomu, aby, aby, aby dělal tu distribuci téhle hry. Jemu se to líbilo, já jsem teda mu tu hru dal k dispozici. Pak jsem ale ze Zima Software na chvilku přestal spolupracovat, protože jsem dělal na hře Dreamland, Což se moc nepovedlo. A na základě té naší spolupráce, kterou jsme měli s tím mutáriem, tak mě Zima, Martin Zima oslovil, že bych dělal hlavního programátora této tý série, což vlastně funguje do dneška. A tohle to už proběhlo od toho druhého dílu, kdy jste byl jako hlavní ano, programátor ano, v zásadě. Ano. A do producentské role se dostal kdy? Do dole role jsem se dostal u Poldy 6, protože to bylo tak, že vlastně uh, po Poldovi 5, který uh, neměl moc velký úspěch, uh, tak prostě Martin Zima se rozhodl, že už to ukončí, celou tuhle sérii. Uh, měl tam i nějaký ztráty z Bloodlineu a tak, takže už se vlastně rozhodl, že jakoby v herním průmyslu skončí. Ale uh, moje touha dělat hry je obrovská, já to prostě mám strašně rád, takže jsem chtěl dělat něco, <coughs> co se týče her. A tak jsem se rozhodl, že udělám konverzi starých poldů na Android a na iOS. A když jsem potom viděl, jaký je o to obrovský zájem, že ty lidi to prostě kupují, stahujou, líbí se jim to, píšou mi, tak jsem si řekl, tak co kdybych zkusil udělat ještě poldu 6, že přece jenom jako zkusme to oživit. No a šel jsem za Martinem, jestli by mi poskytnul tu licenci na, na toho, poldu, kterou teda on vlastní, on s tím souhlasil a od té doby jsem vlastně v této ty producenský. A ty rově. máš teda teď vlastně tu licenci na svobodné používání, klidně ještě třeba na dalších 10 poldů, nebo to ne, ono je, je, to, ono je to tak, že on vždycky, vždycky když chci dělat nový díl, tak musí mít za ním. Dohodnout se s ním na ty na licenci. Dohodneme se, uděláme spolu nějakou licenční smlouvu. On mi dá volnou ruku. Vůbec mi do toho nekecá, nechává to všechno na mě. A vždycky se musíme na, na ten jeden konkrétní díl jakoby spolu dohodnout. I na další na další díly pak zase znova. A to, což znamená, že teda teď už vlastně sérii Polda nevytváří vyloženě Zima Software, ne, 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 ne. A, ale přímo v podstatě ty, jako ano, jako ano. Petr Svoboda. Ano. Protože stále vím název Zima Software nebo Zima Soft můžeme uh, najít. Ve Veřejným rejstříku jako vlastně zaniklou společnost, ano, ano. A což znamená, že její vlastnictví a vlastnictví jejich značek právě a připadlo vlastně panu Zimovi, který ano. vám to jako může licencovat licencovat dál. A jak to, že teda vlastně nadále a i třeba na Steamu nalezneme jako výváře a vydavatele stále napsaný Zima software? No, tam jde o to, totiž, že Martin Zima vlastní tu značku Polda. To je ta, ta značka má je zaregistrovanou, zali, zalicencovanou někde v nějakém úřadě na ochranu známek. A Zima Software to je z toho důvodu, že my nechcem ty lidi mást, že, jo? že prostě Zima Software lidi znají, mají ho spojený s Poldou, tak proč to měnit, že jo? to by bylo zbytečné, protože ono, když by třeba si někdo řekl, ale už to nedělá Zima Software, dělá to někdo jiný, tak by třeba ty lidi mohli říct, tak to už nechci, to už nebudu dělat. Ono to v podstatě dělá furt ten původní tým lidí, akorát prostě ta společnost je v likvidaci, ale známku pořád vlastní Martin Zima, tedy dřívější vlastník Zima Software. A když si právě řekl, že na tom dělají stejní lidé, tak jak moc se ten tým Změnil od poldy 2 až po sedmičku. No, takhle, stejný lidé. Dělám na tom já, který jsem teda od začátku od toho poli dvě u toho, tam, ten, ten, já jsem tam pořád. Pak tam dělá kolega, který se mnou dělá od pětky, což je Honza Fiala. Takže vlastně jsme jenom dva, takže ne úplně stejný lidi. Ale někteří z toho původního týmu na tom ještě dělají. No a potom jsem najal nějaký nový lidi, Schánil jsem výtvarníka, toho jsem potřeboval hlavně, protože to je to nejdůležitější. A snažil jsem se dokonce i sehnat hudebníka, skladatele, který který dělal na polovi 2 až pět, Romana Džupinku, ale bohužel se jeho ho už nepodařilo sehnat, což mě velice mrzelo. Tak jsem ale pak musel schánět nějakého jiného skladatele a naštěstí jsem narazil na skvělého skladatele Vladohudce. Takže to je jakoby další člen, který ho teď máme nově. A když jsi zmínil vlastně ten grafický styl hry, který se jako změnil i kvůli změně výtvarníka, a jenom teď koukám právě na tvoje úžasné tričko jako z evolucí, s evolucí poldy. A vlastně by mě zajímalo, jaký třeba design poldy se tobě líbí nejvíc, nebo je to tak, že to roste vlastně jakoby a dál, že si třeba teďko nejspokojenější s tím designem právě jakoby poldy 7, nebo byl v historii série jako nějaký díl, který se ti třeba tobě líbil nejvíc? Mně osobně se hodně líbí styl, který u poldy dvě, mm -hmm. protože to je takový prostě jakoby taková volná, volná ruka, jak bych tak řekl. A to jsem právě chtěl uh, i po Karlovi, aby dělal podobný styl, taková ta zborcená perspektiva, že, že rovná čára není rovná, ale jsou to takový jako zahnutý tvary. A tohle, to, to si myslím, že se Karlovi právě podařilo, takže, takže já jsem se snažil toho poldu 6 a 7 dělat vlastně podobně jako poldu dvě, uh, s tím, že je takový jakoby víc vystínovaný, nebo já nevím, jak to mám říct, ale takový jako, jako hezčí. A mě, mě prostě, mě, mě, osobně teď nejvíc sedí ten, ten styl toho Poldy 6 a Poldy 7, ale vycházíme ze stylu Poldy 2, který mě se taky hodně líbí. Právě když Karel dělal jak na Poldovi 6 i Poldovi 7, přece jenom u Terlenstej her jsem vnímal určitý rozdíl během hraní. Já jsem měl možnost vlastně recenzovat jak šestý, tak mm -hmm. sedmý díl a pamatuju si, že třeba u šestého dílu mi zas tak moc neseděly postavy. U toho ještě pořád bych řekl, že to nepovažuji třeba za úplně dokonalý, ale zdají se mi nějak výrazně jakoby hezčí nebo lépe zasazený do prostředí než u toho 6. Co se tam změnilo? změnilo? se, změnila se jedna zásadní věc. My když jsme dělali poldu 6, tak textury na ty postavy dělal Karel přímo sám. Hmm. Ale u poldy 7 už to dělal Jakub Mareš, který mi přijde, že má na to trošku jako větší cit na ty textury, protože přece jenom je to jako víc technická věc. Jo. Karel je spíš opravdu jako takový ten výtvarník staré školy. Takže ty textury z jeho pera nebyly až tak skvělý, jako když je dělal Jakub Mareš. Takže to je hodně zásadní věc, co se změnila. No a navíc Honza, Honza Fiala, který ty postavy dělá, tak se to naučil, že jo. Prostě protože Polda 6 byl vlastně první projekt, na kterém on dělal v tomhle mm -hmm. stylu. Takže se to postupně učil, vylepšoval, vylepšoval tu, tu techniku toho rendrování a, a, třeba první postavička, která vznikla tím letím stylem, byl vlastně Polda, což byla velká chyba. On do dneška Honza říká, že když začínáte nějaký nový styl, tak byste měli jo. udělat pár vedlejších, vyzkoušet si to na nich. Jasně. A až teprve potom udělat jakoby tu hlavní postavu. Ale bohužel u Polda 6 jsme udělali tu chybu, že, že Polda 6 byla první postavička, úplně, kterou jsme tímhle stylem dělali. Takže možná i díky tomu ti to přišlo, že vlastně Polda 7, ta hlavní postava, že už to měl Honza naučený, vyzkoušený a hlavně tam dělal tak textury ten Jakub Mareš. No? Je pravda, že mám pocit, že třeba jako Rambousek mi tam možná jako seděl do scény o víc, ale vlastně pankrát, jako na kterého člověk koukal ano, věčnu, ano. Věčnu hry, tak ten byl možná trošku víc, jako pěst, pěst přes oko, jistým způsobem. Ano, je. Ale je pravda, tohle to už se v jako podařilo, podařilo vylepšit. A stejně bych se zeptal, je vlastně dobrý nápad kombinace 3D renderované postavy společně s 2D 2D pozadím? No tam je zase problém s tím, že je to vždycky lidech. musíš sehnat animátora dobrýho a animátorů, který by udělali dobrou 2D animaci tady moc jako není v Čechách, jo, a navíc je to strašně drahý, protože musíš ty postavy malovat, jo, furt ručně a není to, není to, je to prostě těžký, kdežto u, tí, u toho 3D máš velkou výhodu v tom, že ty animace jsou jakoby technicky na udělání jednodušší než v tom 2D, hmm. a, ale myslím si, že to tam docela jako sedí ta postava, že, že se to podařilo docela vyladit uh, my jsme s tím měli za začátku docela problém. Tak on to je tak jako ten cell no, filtr, myslím ano, se tomu ano ano, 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 přesně tak. Ale měli jsme s tím problém, kdy Honza vlastně uh, zkoušel ty postavy do toho zasadit a moc mu to jako nešlo. A až jsme právě museli uh, u toho Poldyšest poprosit Karla Matějku, což je jeden z, z, nejlepších českých herních vývojářů a grafiků, podle mě hlavně. <hým> a ten nám jako by pomohl právě stylizovat ty 3D postavičky do toho, do toho 2D Karlova stylu. Já se osobně myslím, že se to docela povedlo.

A ono díky tomu je třeba teda umožněno to, že Polda 6 a 7 má výrazně větší množství animací než předcházející díly, že to bylo jednodušší v rámci toho 3D engineu tam dělat, protože když jsem třeba koukal na vaše vlastně propagační video o 3D animaci, mm -hmm. a kde byla vlastně ukázka toho ufouná oblíbeného v mm -hmm. jak se tam nějak jako hýbal a sám si dal pěstí, a tak to vlastně jako na tom desetiminutovém videu jako vypadalo vlastně opravdu celkem jednoduše. No vypadá to. Jednoduše samozřejmě, je opak je pravdou. Tam jde hlavně o to, že Honza, Honza Fiala je prostě úžasný animátor a dělá to už strašně dlouho. Hmm. A jak má ty zkušenosti, tak my jsme se o tom nedávno zrovna bavili. A on mi říkal, že animaci, třeba jak si dává, ten ufon toho tu pěst, že by třeba dřív dělal já nevím, 10 hodin a dneska už ji má za 10 minut, ale je to i díky tomu, že on už je opravdu zkušený a má to nakoukaný a ví, jak na to přesně jít, takže, takže i v tomhle směru to bylo pro nás jednodušší, že, že ty animace mohly vznikat rychleji, než třeba u těch předchozích dílů. Hru už máme venku v podstatě v době natáčení asi 14 dní. Přispěvatele na Hitit kampani vlastně měli přístup ještě o dva týdny, týdny dříve. A když se teď kouknu na Steam, ze dnešního rána vidím 134 uživatelských recenzí, z nich přes 94% je vlastně pozitivních. Takže by mě zajímalo, jaké jsou reakce a reakce vlastně od hráčů a prvotních, prvotních jako testérů je všechno v pořádku. Hele, zatím máme ve směs fakt kladný, kladný, recenze, teda kladný ohlasy od, od fanoušků a od lidí, co to hrajou, což mě teda obrovsky těší, že jsme nesklamali, protože oni nám u Poli 6 vyčítali hodně, že, že je strašně jednoduché. Jo? Hmm. A my jsme se teďka vlastně snažili toho Poldu udělat, aby, aby jsme těm fanouškům vyšli trošku vstříc hmm. a aby byl prostě trošku složitější. A, a to, mi to hodně lidí píšou, že, že, se povedlo a že se prostě Polda 7 jako těm lidem líbí, takže z toho mám, z toho mám velkou radost. No. A kdybychom to srovnali a vlastně se recenzema od kritiků, tady máme akorát pro takový vtipný obrázek z v podstatě Game Dev Tycoonu, kde byl jenom přehozený jako čísla odpovídající opravdu českým, českým redakcím. A tak tady, když se kouknu, tak za nás my jsme dali Poldovi 6 z 10, ale například Fortex dal sedmičku, Zink osmičku, ale Alza, ku podivu třeba jen 4 z 10 a tuším pán, který se říká český pařan nebo pařan dal taky něco kolem té čtyřky a to vypadá v kontrastu s těmi uživatelskými hodnoceními na Steamu jako dost rozdílně. Čím to je? Já taky nevím, hele, já jsem, já jsem vždycky, když, když si pročítám ty, ty recenze, tak říkám si, hele, tak jsou to profíci, jsou to novináři a měli by nějakým způsobem jako odhadnout, odhadnout v podstatě, jak se to lidem bude líbit a, a my, nemyslím si, že by se ty, ty, rec, ty, recenze, ty známky za ty recenze měly takhle rozcházet, jo. <sík> já, ale jako nejsem samozřejmě herní novinář, takže, takže nevím, kde to, kde to, je. Prostě já jsem si vždycky myslel, že recenzenti jsou lidi, kteří opravdu dokážou tu hru objektivně zhodnotit, ale, mm. ale podle toho hodnocení to vypadá, že vlastně objektivní hodnocení nejde vůbec udělat. Jo? Že, že, to je vždycky jenom názor člověka, byť je to teda profesionál novinář, takže za mě je to spíš takový trošku zvláštní, že, že, že ty recenze se takhle rozcházejí. Já nevím, nevím, proč to je, nevím vlastně. Já můžu v tomhle tom za nás jako médium říct, že máme docela dlouhou dobu problémy s tím jenom přidělovat číselný hodnocení hrám. Je to už věc, kterou jsme chtěli relativně dávno zahodit, protože v podstatě téměř pod jakýmkoliv našem videem a vidíme vždycky nějaké jako komentáře, jak jste to mohli dát jako 8, jak pět, jak šest. A ono to skoro vypadá, že i když děláme nějakou obsáhlejší jako recenzi, takže a spousta lidí vlastně jako ignoruje celý, celý jakoby ten text a soustředí se jako jenom na to jedno číslo, jestli je pro ně nějakým způsobem důležité, důležité nebo ne. Ale tak by mě vlastně jako zajímalo, jestli i třeba pro vás ty čísla byly pro celý tým nějakým způsobem jako důležitý, jestli jste si vlastně jako četli ty recenze a jaký jste z nich měli pocity. Ale převážně jako... i, i, ty kritický byly vlastně jako dobrý. Jako za sebe já osobně říkám, že ty recenze teda moc nečtu, jo? přiznám se naprosto jako naprosto... Uh, upřímně, protože pro mě je to opravdu i díky těm známkám, který to dostává, mm. tak pro mě je to prostě jeden z názorů. Mm. Pro mě je daleko důležitější vidět, že když je to, dejme tomu třeba na nějakém serveru Metacritic, jo, mm. kdy, kdy je to vlastně sloučení všech těch možných recenzí, tak pro mě je daleko důležitější vlastně to celkový číslo, jak se to lidem líbí, když je to třeba, já nevím, ze 450 názorů, tak to je pro mě důležitější než vlastně názor jednoho člověka, který mu to zrovna nemuselo sednout. Jo. Mm. Takže, takže já ty recenze v občas prolítnu, ale, ale spíš mě hlavně zajímá právě, co, co lidi, kteří si to koupili a co lidi, kterým se to líbilo, zajímá mě hodně i jaká je míra vracení jako na Steamu té hry, když si někdo koupí, taky může vrátit. Takže tohle jsou pro mě daleko důležitější věci než, než ty recenze. Jakoby, no. A jak na tom jste právě s tím vracením na Steamu? Stává se to? Stává se to samozřejmě. Máme teďka 2,8%, což si myslím, že je pořád jako výborný výsledek. Jako jo. A 94% kladných recenzí mě přesvědčuje o tom, že se ta hra prostě lidem líbí. No. A právě z data na Steamu třeba pomocí achievementů dokážete vlastně poznat, nebo dokázal si poznat, kolik hráčů hru opravdu dohrálo, ano, nebo ano. kdy třeba opustili? Uh, teď zhruba, co jsem se dneska ráno díval, tak máme zhruba 40% hráčů, kteří hru dohráli, což, což, je slušný taky celkem, ale uvidíme, jak to bude dál, jakoby, no, jestli, jestli prostě to bude pokračovat, uh, že, jestli tohle číslo bude růst, no, uvidíme. Dum. A Když jsem ještě koukal na ty recenze, a nejenom na ty finální čísla, ale vlastně třeba na hodnocení nějakých plusů a mínusů, koukal jsem mezi tyma pozitivníma věcmi na hře brán většinou nějaký dubbing, vtipné narážky, grafika, třeba i délka hry, která je vlastně překvapující, je delší než, než polda, polda 6, Old school atmosféra, logický postup, dabéři, co vlastně sám považuje že za nejsilnější věc právě na Poldovi 7. Kvůli čemu? a by ho a vlastně hráče měl nejvíc zajímat. Já si myslím, že, že, Polda 7 mně osobně připadá, že je jako líp napsaný než Polda 6. Že to je prostě takový jako vtipnější, je tam víc vtipů a samozřejmě hlavně silná stránka je dubbing, to se nebudeme lhát. Ten dubbing je vlastně to, proč ten Polda je tak populární, že jo? protože dneska, když se podíváš na tu českou scénu, tak málo která hra má český dubbing. jo, takže žádný, dneska za titulky. Jo. No. právě, přesně tak. Takže, takže ten dubbing je asi to hlavní, no. co, co se mi na tom co mě na tom přijde jako zajímavý. Tam je pravda, ohledně toho scénáře třeba u Poldy 6, já vím, že jsem sám jako strašně jako treký ocenil a narážku na sedmou z devíti a to mm. jako můj hrozně oblíbenou postavu, ale je pravda, že tam už jsem si říkal, že vlastně narážení na ty celebrity a na ten, ten jako Hollywood bylo už trošku jakoby přehnaný, že to byla jenom jako reference na jedno herce, druhýho, třetího, čtvrtýho a vlastně jsem se ztrácel trochu v tom, a co, co v té hře pořádně dělám a právě třeba to byly i nějaké jako reakce, proč jste se rozhodli to u Poldy 7 udělat trošku jinak, protože tam je vidět, že ten, uh, ty celebrity už nehrávají tak důležitou roli. To ani ne, člověče, lidi si na tohleto moc nějak nestěžovali, ale, ale my sami jsme nějak cítili, že prostě, že by bylo lepší už to třeba jako upozadit to trochu a, a zase ten příběh nát někam jinam, protože když si vezmeš třeba Poldu tři, tak tam byl Jaromír Jäger a tím to končí v podstatě, jo. Nic, nic víc tam nebylo, takže takže jsme se spíš rozhodli sami, že už malinko půjdeme jakoby do, do jiného do jinýho stylu v tomto tomu. No a teďko v rámci třeba Poldy přidali jste na nějakých jiných věcech, jako je politika nebo podobně, když jsme tam mohli vidět jako politickou reprezentaci, ať v podstatě jako parodii na Trumpa, Hrabiše, Babiše a ty, tyhle jste chtěli jste třeba přidat právě na téhle notě? Myslím si, že, že, že jsme chtěli určitě zkusit nějakou politiku zase, protože on i, i v Poldovi 2 to bylo, že tam byl Klaus, byl tam Zeman. Zeman a spomněl, takže, takže jsme. Takže taky Takže jsme prostě chtěli, chtěli trošku tam dát víc těch politiků a hlavně jsme to chtěli dát i víc český, aby tam byly víc český postavy, což, což si myslím, že se do jisté míry podařilo. No. A tam z těch českých, československých postav by mě jenom zajímalo, máte nakreslenou prezidentku Slovenska i zepředu? předu? <laughs> nemáme. <laughs> nemáme, do jsme se právě vůbec jako nepouštěli a máme jenom ze zadu, takže, takže tak. Ne. A jak to, že zrovna ona, mám pocit jako výjimečná, kromě tajemné postavy v stánku vlastně se a myslím, to je jediná postava, která je teda udělaná jenom z jedné strany. <laughs> no jasně, no. no já ani nevím, jako my jsme se jí možná nechtěli dotknout, aby by náhodou, nedej bože, viděla, tak aby si neřekla, že mi dali teda, jo. Aby nebyla tak, no, moc karikovaná. No, přesně, tak jsme ji radši, tak jsme radši na, namalovali zezadu, no. Ale já jsem jako od začátku chtěl, aby tam, aby tam byl jakoby souboj mezi Čech, Čechama a Slovákama, takže v podstatě proto to tam je, proto tam je i ten Flygan a Fivko, což jsou jakoby zástupci těch jednotlivých národů a mně se, to, mě se tohle líbí, no, jakože to jsem tam jako chtěl mít, no. A to nás lehce přivádí k i, těm negativnějším těm stránkám nebo negativnějším věcem, které jsme právě jako vyčetli a v těch recenzích, občas třeba trapné vtipy, některé minihry, zbytečné předměty, nelogické hádanky, ale objevily se právě v mínusech e, i youtubeři. Nikomu se nelíbilo, že byly vlastně jako do hry přidány a že to mohlo působit trošku násilně. A tak by mě zajímalo, byli tam youtubeři právě jako kvůli tomu, že to je už dneska třeba součást moderní kultury, nebo to byla vlastně třeba víc snaha o propagaci titulu? Ale já si nemyslím, že by to tam bylo na sílu. Jo? No, já vím, že se tohle to jako objevilo. Jo? Samozřejmě nikomu to neberuje to názor. No. Ale, ale když si vezmeš ten příběh, který se vlastně točí okolo toho, že stará garda lidí se chce vrátit k VHS kazetám a nenávidí prostě internet díky tomu, že prostě, že spousta lidí už se nedívá na, na, na filmy, ale kouká spíš na obsah na YouTube. Tak, tak bez těch youtuberů by to prostě podle mě nefungovalo. Kdyby tam, kdyby tam, kdyby tam nebyli, tak, tak, ten příběh prostě nefunguje. Takže nemyslím si já osobně, že to je na sílu a myslím si, že, že to tam naopak sedí prostě Takhle jsme to zamýšleli, že ten příběh se právě bude točit okolo toho, že stará garda chce se vrátit do starých časů, ale všichni víme, že už, prostě, že už se to nevrátí, že, že prostě dneska ty youtubeři, streameři a, a, nebo jak si říkají, tak prostě už jsou dneska taková ta hlavní, hlavní, kulturní věc, na kterou mladí lidi koukají, takže proto jsme ten příběh postavili takhle. Jakoby, jo. A jak pa padla role právě zrovna na Fivka a Flagana? Uh, to jsou dva youtubeři, kteří hodně hrajou naši hru uh, na, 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 YouTube právě, znají tu hru. To je originální díly. No, originální po... díly. a my jsme právě chtěli, aby to byli kluci, který tu hru znají, který mají rádi a který navíc mají ještě tu fanouškovskou základnu, která na toho poldu ráda kouká. A proto, proto prostě jednoznačně padla volba na tyhle ty dva, protože ty, tu, uh, ty, toho poldu jako rádi hrajou. Takže to byl hlavní důvod. A podíleli se nějakým způsobem na jejich roli v rámci scénáře? Že třeba byl jim vlastně napsán jako dohromady, tady tohle si to jako přečtěte a je hotovo. Nebo tam probíhala nějaká iterace a měli možnost se třeba jako vyjádřit k tomu, jestli ta jejich postava by se takhle skutečně chovala nebo ne? Já jsem, já jsem jim to nabízel, bude, se divit, nabízel jsem jim to, ale nechtěli. Oni, oni, mi řekli, ale já si to chci zahrát, chci vědět, jaký to bude a já to namluvím a pak si to budu chtít zahrát. A vůbec nechtěli. Jako. A když jsem jim říkal, hele, a nebude vám jako vadit, že si z vás budeme dělat srandu. No, ne, vůbec, naopak. Jako, takže, takže, do scénáře vůbec nezasahovali, ale bylo to i díky tomu, že nechtěli prostě. Jo. jo, OK. A jak oni to měli s dubbingem? Protože viděli jsme vlastně několik jako záběrů z toho, když hlavně ty si s jednotlivými herci a dubéry, si se jakoby fotil ve studiu. U těchto fotek, ale myslím, že jsem ty youtubery neviděl. A přišlo mi, že i třeba ze hraní hry kvalita jejich nahrávek byla trošku jiná než u zbytku herců. Hele, tamde, my jsme to dělali jsme to normálně ve studiu, klasicky. Máme tam i fotku s youtuberama ze studiu, dělali jsme to s nima vši, ze všema třema najednou, s Petrem Lexou, s Fivkem a s Flyganem. a já, bohužel to je moje chyba, to přiznám, že jsem zapomněl jednu stránku textu doma. To znamená, že oni pak odjeli z toho studia a pak my museli jakoby dodatečně nahrávat něco doma, protože znovu už jsem mi do Prahy netahal, protože Fivko je z Bratislavy a Flygan je z Ostravy, tak to si dovedeš představit, že je asi docela kus cesty. Takže některé věci museli nahrát doma, tak možná díky tomu vlastně vzniklo tohle ten, ten tvůj pocit. No. A pokud bych se jenom zeptal, vlastně ta jedna stránka textů teoreticky v rámci nějakých procent jejich výkonů, jak velký Kej, kustuje. No ale ty youtubeři měli tak, já nevím, tři stránky, jo? takže to je v podstatě jedna třetina, takže, takže mm -hmm. to je docela dost. Jako no. jo. Třeba u Luďka Soboty, který namloval asi 80 stránek, by se to ztratilo, ale u, u těchhle menších postav se se to nestratí, protože prostě jedna stránka je docela dost. No. Jsem blbej, no, prostě jsem to zapomněl doma. No. A, a pracoval se s ním, vlastně teda pracoval se s youtuberama dobře, co se týká a, takového toho režijního dohledu? A nechali se, řekl bych správně, jakoby komandovat jako komandovat komandovat do role, měli správný výrazový prostředky, nebo byl velký rozdíl mezi tým, a nechat něco nadabovat youtubera a něco nechat nadabovat profesionálního herce? Já se přiznám k jedné věci. Já jsem z toho měl docela strach. Protože přece jenom člověk, který není herecky školený, tak je to těžký. Já jsem dělal i, dělal jsem i fanouškovský dabingy doma ve svém malém studiu. A, a, vím, že občas to bylo těžké prostě ty lidi nějakým způsobem směrovat v momentě, kdy jsou nepolíbený dubbingem jako takovým, tak je to těžký. Ale ty youtuberři člověče, fakt jsem se toho bál, ale hrozně mě překvapili, jak to bylo dobrý. Jo, takže prostě jsem je, Samozřejmě komandoval jsem je, někdy jsem je musel trošku jako vést nějakým směrem, ale, ale ve směs to bylo dobrý a fakt jsem byl hrozně mile překvapený, jak jim to šlo. Mm -hmm. A jak to tam bylo právě s podporovatelema na Hiditu, protože jeden vlastně jako stýrů, který měli možnost vlastně fanoušci si zaplatit, a byl svázán i s tím, že si budou moct potom nadabovat nějakou postavu ve hře. Já přiznávám, a za sebe jsem si vlastně tenhle věci všiml až na samotném konci hry, mm -hmm. kdy už jsem neměl pořádně možnost si vlastně některý z těch hlasů přepnout a vyzkoušet si, jak, jaký je. Takže právě i fanoušci se s vámi sešli ve studiu. Já, já, se věnuju amatérskému dabingu a občas natáčím nějaký voiceovery a takovéhle věci, takže mám u sebe doma, kde, kde, pracuji, já mám větší byt, takže mám tam kancelář a mám tam i studio malý, takže tyhle ty fanoušci vlastně byli všichni u mě doma a dabovalo se v mém studiu, protože je zase nesmysl, abych platil profi studio v Praze, když mám doma malý studio. Takže ty byli všichni u mě a všichni dabovali, všichni dabovali u mě. Někteří to nadabovali doma, ale většina z nich přijela za mnou a dobovalo se, to, dobovalo se to u mě doma v ústí nad Labem a nějakým způsobem jsem je režijně i vedl. Mm -hmm. A v rámci z těch jakoby, hlasů byl i třeba nějaký z těch fanouškovských, který by si doporučil si v menu třeba přepnout, že ti připadal opravdu jakoby, dobrý nebo máš nějaké oblíbené stavárnění někoho? Líbil se mi hrozně jeden fanoušek, který... Já totiž dělám ještě dubbing na Phoenix Pro Dubbing, jestli to znášel. A, a, dokonce jsem tam právě jednoho fanouška doporučil, který mi přišel opravdu moc dobrý. A ten teďka s náma dabuje právě ve Phoenixu, takže toho určitě doporučuji. Daboval, Jardu Klátila. Ale teď, teď si za boha nevzpomenu, jak se jmenuje. Vím, že, vím, že má přezdívku na Phoenixu Red. Ale nevím, nevím to je jeho jméno, to si teď fakt nespomenu. Takže ten stojí určitě za to a ještě jeden u Fonce docela poved. Takže ten by, toho bych taky docela, docela uh, doporučoval si za a na co jsem si ovšem v rámci jako dubbingu lehce stěžoval v recenzi a byl právě hlas vlastně hlavního hrdiny od Luďka Soboty a to pana Luďka Soboty, který musím přiznat, že mi přišel o něco takový, nevím jestli pomalejší, já jsem si potom analyzoval, protože ve hře je vlastně úsek z Poldy 2, kde bylo vlastně možné si docela dobře vedle sebe no, srovnat, no, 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 no. jaký byl právě jakoby, dubbing Pankráce ve dvojce a jaký v sedmičce, protože tam byl použitý vlastně originální audio soubory. Uh -huh, uh -huh. A pak jsem vlastně zjistil, že v rychlosti to až tak moc není a přišlo mi, že Pankrát v sedmičce jakoby věci třeba neprožíval zas tak moc, že ten scénář byl trošku o něco víc čtenější než hranější. Je to tak? Byla nějaká změna právě? U hlavní hrdiny. Já si myslím, že, že hlavní důvod toho, že, že už to třeba nebylo tak super, jako ve dvojice, je prostě Věk. Luďka Soboty, mm -hmm. že že Je mu přece jenom skoro 80 let, a už se i třeba už pohybuje a už prostě ten věk je znát, vždycky musí být věk znát. A když se uh, 80 letý chlap snaží hrát prostě mladého 40-letého policajta, tak to asi musí být někde vidět. že jo, I když, mm -hmm. I když za mě teda, já před ním smekám, že v těchto letech dokáže ještě udělat takovouhle kládu, a že pořád je to podle mě dobrý, jo. Takže, takže asi takhle bych k tomu řekl. Ale, ale obávám se, že, že pokud bychom někdy třeba dělali ještě nějaký další díl, že už, že už to bude asi muset být bez Luďka Soboty. Protože my jsme se o tom spolu i bavili, my jsme hodně často spolu jako trávili, hodně času jsme spolu strávili teďka díky tomu dabingu A on říkal, že už je prostě unavený, že už, že už prostě se na to úplně necítí a, a že, už toho, že už další díl by asi, asi nedělal po vlastně velmi dlouhé historii série se dost i těžko představuje, že by to dělal někdo jiný. Já jsem se právě zamýšlel nad tím, jestli by, bych vlastně preferoval, kdyby to třeba vzal někdo, někdo jiný, ale nedovedl jsem si představit, kdo by to mohl pořádně, pořádně dělat. Takže... Ono se, to musí, ono, se to musí, udělat jinak. Já v žádném případě nechci, aby, aby, to byl pankrát. Hmm. Protože to by byla pro mě neúcta k panu Luďkovi Sobotovi, hmm. který tomu pankrácovi dal hodně. Takže pro mě by to musela být naopak třeba nějaká jiná postava, jiný policajt nebo nějaký jiný soukromý detektiv, který by byl nějakým způsobem spojený s tím, s tím Pankrácem. Ale rozhodně by to nebyl Pankrác, to bych já nechtěl. A rozhodně nechci spadnout do nějakýho, do nějaký imitace, jo, třeba, to bych taky, tak, taky nechtěl. Mm. Takže spíš to vidím, že by to byla nějaká jiná postava. Takže pokud bychom třeba měli přemýšlet na nad vlastně pokračováním série Polda 8, případně policistka 1, a tak je třeba větší pravděpodobnost setkat víc s Monikou Black než, než s Pankráce. Hele, nám se to docela osvědčilo, lidem se to líbí, že tam jsou ty dvě postavy, takže možná bychom šli i tímhle směrem, že bychom, to, že bychom tu hru možná třeba už od začátku rozdělili na dvě postavy, ale, ale to teď jenom spekuluju, já nevím, to se prostě musíme, musíme, si sednout, dohodnout se, zanalizovat data z prodejů, jestli se to vyplatí, nevyplatí a tak dále. Takže jako fakt nevím, ale jako za mě, za mě by to prostě bylo dobrý, kdyby tam zase ty postavy byly dvě, protože to se lidem líbí. Líbí se jim to moc. A to, to mě právě taky zajímalo, protože to vlastně to střídání postav začalo nastupovat až možná někde kolem třeba poloviny hry odhadem. A co k tomu vedlo? Bylo to právě třeba nějaké věci týkající se dubbingu, a nebo že jste chtěli přinést vlastně do žánru a do celé série něco nového? Jak vznikla myšlenka mít dvě hlavní postavy? My jsme od začátku přemýšleli, jak tomu Luďkovi Sobotovi ulehčit. Protože už, už v Poldovi 6 prostě bylo vidět, že to je na něj jako fakt hodně. A napadlo mě právě, že by tam mohla být druhá hlavní postava. A vlastně to byla ta první myšlenka. A pak jsem si vzpomněl na svoje časy, kdy jsem hrával adventury, ty starší. A vzpomněl jsem si právě na Day of the Tentacle. Výborná prostě adventura od Lukas Arcu, kde, kde byly tři postavy, které se právě střídali, mohli si posílat předměty a, a to je prostě pro mě přímá inspirace z této hry, kdy jsme tam toho Luďka dali i díky tomu, že já miluju tuhle, teda, tu, tu, tu Moniku dali, díky tomu, že já, že já miluju tuhle hru. Takže tyhle dvě věci vlastně sehrály hlavní roli v tom, že tam jsou dvě postavy. A, a myslím, že je to dobrý, že se, že se to povedlo docela. A ušel Prvotně byla hra plánovaná vlastně s touhle myšlenkou, nebo to přišlo až tak nějak za běhu? Ne, to bylo od začátku. Od začátku jsem věděl, že tam určitě chci mít dvě postavy, že vlastně moje zadání scénářistů bylo v tom, že tam musí být ženská postava hlavní a mužská postava hlavní. První třetinu chci, aby odhrál Polda, potom chci, aby, aby hra sama. Střídala ty postavy a ke konci chci, aby už mohl hráč přepínat ty postavy. Takže tohle od začátku bylo moje zadání pro scénáristy. A byla tato myšlenka využitá dostatečně, protože sám jsem třeba měl pocit, že i to přehazování předmětů, a tak že vlastně jsem se k němu nedostal moc logickým způsobem. Že Ve chvíli, kdy jsem právě jako postavy střídal, tak jsem trošku upadal vlastně jakoby k tomu, si všechny předměty, které jdou přeházet zrovna jako do té druhé, a udělat si takové jako standardní kolečko, kde, kde můžu dělat veškeré jako interakce. Přiznám se, že my jsme totiž původně plánovali, že to přehazování předmětů tam vůbec nebude. Že, že, se vlastně třeba vždycky někde setkají ty postavy, řeknou si, předaj si, co potřebují a, a zase, zase, se rozejdou. A, a, napadlo nás tohle až jako víceméně ke konci, ke konci vývoje, takže možná máš pravdu, že to je trošku nedotažený a že jsme si s tím mohli víc pohrát, ale bylo to díky tomu, že, že, že nás to vlastně napadlo až na konci. No. Takže, takže, to je ten hlavní důvod, proč to vlastně možná působí nedotaženě. Víte, co zaručeně pokazí sobotní večer u Telky? Ačkoliv zprávy o pirátské situaci ohledně Poldy 7 poměrně rychle obletěli náš malý český a slovenský rybníček, je nutné podotknout, že bohužel nejde o úplně unikátní situaci. Stejně jako právě poslední dobrodružství Poldy Pankráce, svůj souboj s Piráty ve Velkém sehrála například i česká příběhová adventura Someday You'll Return. O ní jste pravděpodobně slyšeli. Where is she? You have to tell me. Your hysterics aren't helping. Stop calling me. Daniel, please. Obdobně jako právě Poldu i Sunday Yellow Return od nezávislého studia CBE Software ještě před samotným oficiálním vydáním kompletně zabili piráti. Na internet totiž před vydáním unikla obsahově hotová, avšak neúplně finální verze, kterou měli k dispozici recenzenti a novináři. Podle Jana Kavana ze studia CBE Software tvořili několik měsíců po vydání piráti až 98% všech majitelů hry. A to i po proběhnutých letních slevách na Steamu, kde se hra distribuuje. A my jsme se prostě divili, já jsem dělal spoustu tech supportu, začali chodit na tech support maily a byly tam situace, které nebyly reálné. Tak jsem říkal, to není možné, a zjistil si, že to jsou lidi, kteří to hrajou prostě z pirátský verzi a má ještě tu drzost, že napíšou na oficiální tech support a tím teda pomůžeme, proč jim ta hra nefunguje. Bohužel se hra od svého vydání na začátku května roku 2020 stále nevyhrabala ze špatných čísel a její potenciální úspěch tak byl zazděn. I když ale samotní výváři zhazují vinu zejména na pirátství, v době, kdy se tohle řešilo nejvíce, se objevilo několik českých vývářů, kteří zároveň zmiňovali jiné problémy s vývojem a především marketingem hry. Jistá vina tak může být i jinde, a to v kvalitách hry jako takové. A vypadá to, že se historie opakuje právě s Poldou 7. A ačkoliv za to nespochybitelně může právě devastující piráctví, může v tom ro... Roli opět hrát i kvalita hry. Konec konců se na tom zhodují téměř všichni domácí novináři. A hra si v tom lepším případě odnáší jenom lehonce nadprůměrná hodnocení a v některých případech dokonce průměrná, ne-li lehce podprůměrná. My jsme ji v naší recenzi doporučili na 6 bodů z 10. Právě i to může hrát velkou roli, včetně poměrně neefektivního marketingu. Ale o tom zase někdy příště. A začali jsme se pobohlížet o tom, co bude dál Velkým problémem, o kterém se mluvilo, bylo právě i pirátství. O tom už třeba promluval v rámci, v rámci jako Vortexu. A kdy teda vlastně hra unikla na pirátské stránky? Bylo to před vydáním, při vydání? Jak, jak to nastalo? Bylo to před vydáním, prostě, protože už, už vlastně už v době, kdy, kdy jsme toho poldu poslali těm přispěvatelům, tak se tahle ta pirátská verze objevila. Což mě teda jako hodně mrzelo, že, že, že to vlastně je jeden z přispěvatelů, tedy lidí, lidí, který nám prospě, prostě přispěli. Nicméně, Nemusí to být úplně pravda, protože během toho, kdy my jsme poslali tu hru přispěvatelům, tak se objevil podvodný mail, který, který, několika přispěvatelům poslal mail s tím, jakože to píšu já, a napsal jim tam váš klíč je špatný, prosím, vložte ho do připraveného Google formuláře a my vám v zápětí pošleme kód nový. A okay. vím, vím o jednom člověku, který to bohužel udělal ještě před aktivací a poslal tenhle klíč prostě do, do tohohle formuláře. Takže možná, Neříkám, že určitě, ale možná to mohl být i tenhle ten člověk, který vlastně podvodným pod mailem získal ten klíč od toho přispěvatele a pak to dal na internet. Což by pro mě bylo uh, takový trošku jakoby v oddechnutí, nebo nevím, jak to mám říct, ale že by, protože já jsem z toho byl hrozně zklamaný, že to byl jeden z těch přispěvatelů. To mě, to mě zasáhlo asi nejvíc. Jo. A když jsem se pak vlastně jako dozvěděl, že, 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 ten jeden člověk ten klíč opravdu do toho formuláře dal, tak se mi tak trošku jako ulevilo, že, že to možná vlastně nebyl někdo z přispěvatelů ale byl to nějaký takovýhle vykuk, který ten klíč takhle podvodně vydindal na někom. Tě tohle právě děsilo taky, když jsem četl vlastně tvůj rozhovor s magazínem Vortex, a tak právě jako to, že někdo, kdo byl vlastně ochoten dva roky před vydáním ano. hru nějakým způsobem podpořit, možná ještě vyšším týrem, že by něco podobného udělalo, v podstatě trochu i okrádal sám sebe, mi přišlo až téměř nemyslitelné. Nicméně pořád to vypadá, že teda ten člověk, který to vylákal touto formou sociálního inživí, je ten Čiko, o kterém, o kterém jsi mluvil? To netuším. Čiko je člověk, který mm. to kreknul a který to rozšiřuje na internetu. Ale to, mm. jestli to byl přímo on, to já nevím, že jo. To, to už asi nikdo nikdy nezjistí, samozřejmě. No v rámci toho rozšiřování, co mi přišlo taky a dost strašlivé byly některé ty komentáře. Tady zrovna no, Screams uložto, když jsme vlastně informovali o té novince, tenhle to už je doufám verze, která tam dávno není dostupná, ale jenom informace. Polda 7 je pokračování klasické české point and click adventury. Bohužel legální kopie hry se prodává za 30 euro, což je opravdu vrchol. Podařilo se mi pro vás rypnout a kreknout nejnovější verzi hry. Enjoy. Jak se ti jako vývá? novinářovi, producentovi čte vlastně podobná, jako, uh, podobná informace, kdy v podstatě... No, no, tak, tak, jak se mi to čte? Čte, čte se mi to blbě, ale, ale tohle to je ještě příspěvek, který je tak jakž tak, jako normální. Jo. Já nesnáším, když nebo, nebo ne, ne, nesnáším, ale strašně mě jako citově zasahuje, když mě tam nadávají ty lidi. Mm. Když mě prostě říkají, že jsem, to tady nebudu říkat ty prosté slova, které mě tam častujou, jo. Mm. To mě opravdu hodně zasahuje, přestože dělám v tomhle průmyslu už 25 let, tak nedokážu se s tím zkrátka srovnat, když, když mě prostě lidi, lidi vulgárně, hnusně nadávají, že že si tam mám strčit někam prostě a takovéhle věci. A, a samozřejmě tohle je příspěvek, který je takový, no, tak jako co jim na to chceš říct? No, tak prostě, když je to pro vás drahý, tak si to nekupujte, že jo? Hmm. Jenomže samozřejmě, když, když, když máš, když prostě si jdeš někam do krámu a vidíš tam drahý auto, tak si ho taky nekoupíš, že jo? A, a přeci tě to neoprav, neopravňuje, jak to má být za že jo? Ukradlo, a ještě no, se smál no, producti, ještě smál, Takže to je v podstatě, jako, v podstatě podobný, no, tak prostě, když ti to připadá drahý, tak si počkej na slevu, která samozřejmě jistě bude, že jo? A až to pro tebe bude přijatelná cena, tak si to kup, ale tohle je. To k tomu mám říct, no. Ale stejně, když jsem se přece jenom zaměřil na to stěžování si na protože nejenom na úložtu jsem vlastně viděl podobnou, podobný komentáře, a tak jsem vlastně začal i zkoumat původní kampaně na Hiditu, kde jsem narazil vlastně na tom, že v rámci prodávání digitálních kopií. byla elektronická verze hry dostupná za 449 oh. korun vlastně v předprodeji. A u toho bylo řečeno, že ušetří, ušetří vlastně ty podporovatelé 50 korun. Což původně implikovalo teda, že hra se vlastně bude prodávat za 500 korun a ne za současných přibližně nějakých 730 asi podle současných, současných cen. Mm -hmm. A kde tato ta změna, změna nastala? Není teda Polda vlastně opravdu předražený? E, ta změna Změna nastala v tom, že uh, má to několik, uh, několik důvodů. Je to díky tomu, že já jsem pesemista. A nevěřil jsem tomu, že se bude něco na Steamu prodávat. Nevěřil jsem tomu prostě. To, je jako, ta, to tak je. A díky tomu jsem se dohodnul s firmou Conquest, která nám dělá výhradního distributora, že nám odeberou nějaký určitý počet kusů a že prostě tuhle tu hru budou prodávat. A když jsem se s nimi o tom bavil, tak jsem se ptal, jestli teda jim nebude vadit, že budu poldu prodávat na Steamu. A oni řekli, že jim to vadit nebudou, nebude, ale že by rádi, aby ten polda na tom Steamu stál stejně jako ta fyzická kopie. A díky tomu já jsem jim vlastně vyšel vstříct, aby oni prodali ty fyzické kopie, které já jsem jim dodal. Takže, takže je to vlastně i, i díky tomu mýmu pesimismu. Ale, ale, samozřejmě, se, samozřejmě se bude dít to, že tu hru budeme postupně zlevňovat, že to není, jakoby, není konečná cena, která by byla konečná, takže se třeba, já nevím, za rok, za dva můžeme dostat třeba na 5, 10 euro, já nevím, jo, to prostě uvidíme. A další důležitá věc, kterou jsem chtěl říct a teď jsem ji zapomněl, takže můžeš se ptát dál. <laughs> dobrá, dobrá, <laughs> jestli si vzpomeneš, jako neboj, neboj, se k tomu klidně vrátit. A mě si trošku překvapil vlastně tu informací, že si nevěřil z týmu. A protože už vlastně třeba Polda 6 na Steamu byl k nalezení případně pod anglickým názvem, kde byla hra distribuována jako Detective Hayseed. mě teda vlastně zajímalo, jaký úspěch měl Polda 6 oproti Poldovi 7. protože v rámci, hlavně od tebe jsem primárně slyšel, že kvůli tomu pirátství to bylo problematické, že jste třeba neprodali úplně tolik, co bylo, co bylo potřeba. Ale když jsem se koukal vlastně na analýzy právě z týmu, tak jsem zjistil, že třeba uh, Polda 7 uh, má na Steamu čtyřikrát víc recenzí než Polda 6. Je to tak? No to je totiž právě i ten důvod, proč jsem tomu nevěřil. Protože Polda 6 se prostě neprodával tak dobře na tom Steamu. Ono to samozřejmě i daný i tím, že my jsme se s Poldou 6 přišli na Steam až později. Co? A že se vlastně od začátku prodával jenom jako fyzické kopie. Takže možná to je, i to je ten důvod, který mě utvrzoval v tom, že, že vlastně na Steamu se nic neprodá. No ale opak je pravdou. Teda musím říct po té kampani, kterou vlastně, nebo kampani po, té kauze, dejme tomu, tomu, můžu takhle říct, která se objevila díky tomu piráctví, tak, tak hodně lidí prostě si myslím nás podpořilo, koupilo si tu hru a já jim za tohle fakt jako chci hrozně moc poděkovat, že, že vlastně, když viděj, jakou, jakou prožíváme situaci, že opravdu se v podstatě semkli a, a začali to kupovat a teď už jsme s prodejema na tom poměrně dobře, mm. myslím si, že už, už, už si můžeme říct, jo, je to dobrý prostě, jo, takže to, to, jsem, to jsem prostě rád, že opravdu ty lidi mě dokázali podpořit a fakt jim za to moc děkuju, fakt moc. jako. A jak to bylo vlastně s marketingem hry, protože já jsem chvilku přemýšlel třeba nad tím, jestli a se o Poldovi 7 vlastně dostatečně mluvilo. Já musím přiznat, setkal jsem se vlastně s tou vánoční, vánoční verzí, kdy jsme to měli možnost vyzkoušet, tuším, to byly minulé Vánoce. Ano. A, ale přišlo mi, že se vlastně o Poldovi zas tak moc nemluvilo a potom jeho jako příchod pro mě byl a docela vlastně jako by nečekaný, že to přišlo, řekl bych, nějak jako z čistého, z čistého nebe. A i mám pocit, že třeba my sami vlastně v redakci jsme dostali a kopii ještě třeba po, po vlastně těch přispěvatelích na Hiditu, tak mě zajímalo, byl marketing hry vlastně v pořádku? Hele, řeknu to takhle. My jsme velice malý studio. Jo, a na to, aby jsme, si, aby jsme si dovolili zaplatit nějaký velký marketing, prostě nemáme peníze. To znamená, že my jsme, my jsme spíš zvolili ten způsob toho, že budeme se snažit právě to propagovat na tom YouTube. Snažili jsme se prostě oslovit ty streamery a youtubery a snažili jsme se prostě rozesílat spíš klíče redakcím jako jste vy, aby si to zahráli a spropagovali to tímhle tím způsobem, protože kdyby my jsme měli platit nějaký drahý reklamy, tak se nám to prostě nevyplatí. Jo. To znamená, že pro nás je opravdu jednodušší dělat ten marketing, marketing takhle low-costově, řeknu, a, a čekat třeba v průběhu jednoho roku, že se to ty lidi postupně dozvědějí, než dělat nějakou obrovskou kampaň, která nás bude stát strašný ranec a, a ve finále se prodá v podstatě sice hned na začátku, ale prodá se stejný počet kopií, jako se prodá třeba za rok. Jo. A dá už se teda teďko třeba porovnat právě, jak je na tom startové Poldy 6 a Poldy, Poldy 7, když už se teďko ta situace začíná, začíná zlepšovat, protože třeba sám si nejsem jistý, omluvám se za blbou, bl, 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 blbý dotaz, ale jestli vlastně celá ta kauza s tím čikem nemohla třeba té propagaci trochu pomoct? Propagaci určitě pomohla, myslím si, že hodně pomohla i, i tou apelací na ty lidi, že, hmm. že vlastně pochopili, že, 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 že když si tu hru nekoupí, takže třeba vlastně nemusí už ani žádná další vzniknout. Hmm. Takže to určitě pomohlo a, a Polda, Polda 7 je na tom teďka paradoxně, paradoxně o malinko líp, než byl na začátku Polda 6. Aha. No. Když jste měl možnost se kouknout vlastně na kampaň na hit -hitu, a tak a, byla vlastně požadovaná částka na vývoj hry 400 tisíc. A vy jste přitom vybrali a přes milion 437 tisíc dokonce, což je 359 původního cílu. To skoro vypadá, že byste mohli vytvořit vlastně tři poldy za cenu jednoho. Ale ona je ono je to zase daný tím, že já jsem strašně pesimista. Mm. A já jsem prostě, když jsem to, já jsem prostě chtěl dělat poldu. Mě to mm. prostě baví, já to miluju, tuhle sérii a chci to dělat, jo. A e, když jsem tam tu částku 400 tisíc dával, tak to byl nějaký takový střízlivý odhad. Říkal jsem si, tak to by možná ty lidi mohli dát. Mm. Nicméně na tu vlastní hru je potřeba daleko víc peněz, jo. Teď mi to vyšlo na milion 600 tisíc, třeba celá ta hra, jo. Ale tím, že vybereš milion 400 tisíc na hit -hitu, tak to samozřejmě neznamená, že ty peníze opravdu dostaneš. jo. Ty musíš jednak zaplatit DPH z toho, což je veliká dárna. Pak musíš zaplatit provizi Hit hitu, Pak musíš zaplatit to už výrobu. Teď můžeme být skoro na polovině. No, víceméně, já, já jako hmm. dostanu se k tomu. Hmm. Uh, musíš zaplatit výrobu všech těch různých jako odměn, typu sošky a karty a podložky. To znamená, že ve skutečnosti na ten vývoj já dostala asi 750 tisíc. Který já jsem opravdu mohl vzít a mohl jsem investovat do toho vývoje. Takže to rozhodně není tak, že bych na to dostal celou tu částku. A rozhodně to není tak, že by milion 400 tisíc stačil na vývoj celého poldy. Vývoj celého poldy mě stál milion 600 tisíc a v to v tom ještě není můj plát. Jo. Mm -hmm. Takže tak. To je v tu chvíli a vlastně celá ta kampaň byla teda primárně, bych řekl, možná pro marketing, aby se o hře začalo jako mluvit. A, a, ano, a proto, aby, aby, aby se Petr Svoboda trošku uklidnil a viděl, že o to lidi mají pořád zájem. Jo. To byl mm -hmm. primární cíl. To, že se vybralo o tolik víc, je pro mě veliký plus a mm -hmm. znova za to chci lidem poděkovat. Ale bylo to hlavně primárně proto, to, abych, abych se ujistil, že o to lidi stojí. A pokud by si dělal nějakou podobnou kampaň ještě třeba v budoucnu, tak třeba kvůli teďko současným zkušenostem chtěl by si nasadit cenu možná jakoby ještě někam výš nebo třeba změnit charakter těch odměn. Přece jenom i tady vlastně byly třeba nějaké fyzické sošky, věci, které na sebe vázaly jako další náklady, případně prodávání vlastně těch možností dabingu A pozvat si lidi doma to normálně bralo třeba čas. Pokud by si dělal jinou kampaň, chtěl by si něco změnit? No něco by se změnit asi muselo, asi bychom určitě chtěli vybrat víc peněz, aby v tom částečně aspoň trošku byl nějaký, nějaká moje odměna za to, že, mm -hmm. to, že, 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 že se na, na té hře pracuju. Takže bychom asi, asi dali nějakou vyšší částku a kdyby se ta částka nevybrala, tak prostě bychom opravdu už asi museli vývoj Poldy ukončit a, a nechat ho odpočívat v herní historii. A zpětně vlastně ještě i k těm problémům s pirátstvím, hodnotíš jako dobrý nápad, že v rámci vlastně té kampaně měli podporovatelé na hititu přístup ke hře dříve, že to byla vlastně možná ta cesta, jak hra se vlastně jako dostala k pirátům na začátku? Jako nepovažuju to úplně za chybu, i když samozřejmě jsme se několikrát o tom e, dohadovali v týmu, jestli to náhodou nebyla chyba. Já osobně to za, úplně za chybu nepovažuju, e, za chybu považuju to, že jsem tam nedal tu protipirátskou ochranu, u který si myslím, že by právě eliminovala to, že by to uniklo ještě dřív, než to vlastně vůbec vydáme. Jo? Ale, ale zase, co jiného těm lidem mám nabídnout? Že jo? Já prostě jim můžu nabídnout fyzickou krabičku hezkou, můžu jim nabídnout nějakou brožurku s textama, e, s podpisama ale, ale tím, že jim tu hru dám uh, o, o 14 dní dřív, tak si myslím, že tím jim dávám najevo, jo, jsem rád, že vás mám, uh, dělal jsem to hodně pro vás a tady tu hru máte. Máte ji dřív než ty ostatní, takže myslím si, že to je, že to je poměrně velký lákadlo, který, který tam je, ale, ale, musí tam opravdu být nějaká pořádná protipirátská ochrana, aby, aby to prostě vydrželo. A ještě bych se chtěl kouknout vlastně na marketing jako takový, protože mě vlastně zajímalo, jaká má být třeba správně spádová stránka pro člověka, který hledá informace o Zima Software, případně přímo o Poldovi. Mě vlastně trochu zarazilo, že mi přišlo, že všechna pozornost byla směrovaná právě na tu editovou stránku, kde se člověk mohl dočíst nejvíc. A nebo další na web polda 5, který si nejsem jistý, jestli je vlastně přímo tvůj nebo je farouškovský. Uh, jak, jak to je? Je to tak, že primární zdroj pro naše fanoušky, naše facebooková stránka, tu hodně jakoby aktualizujeme, tam se snažíme dávat novinky. Stránky Polda 5 moc neudržuju, nicméně chystám teďka nové stránky, doufám, že se to podaří nějakým způsobem dát, bude to mít i jinou doménu a chtěli bychom tam víc prostě o tom Poldovi mluvit. Na Polda 5.cz tam toho moc neříkáme, takže pro nás je primární opravdu teďka na Facebook. Mm -hmm. A na Facebooku jsme měli možnost teď vidět vlastně i cosplayera Pankráce, který ano, ano, ano. vyrazil potom na Comic Con. A jak se podařilo, určitě musím přiznat, sám bych nikdy nečekal, že zrovna Polda bude mít cosplay a ještě udělaný no. takhle dobře. To je, to je skvělý, no. To je, to je brácha Jakuba Mareše, mm -hmm. což je náš výtvarník a to je jeho brácha a on je známý uh, cosplayer mm -hmm. a on má toho Poldu rád. A on prostě díky tomu, že na tom dělal jeho bratr, tak tomu chtěl trošku pomoct, takže díky tomu vlastně tenhle ten kostým udělal. A díky tomu jsme teď třeba byli i na komikonu, měli jsme tam nějakou přednášku, nějakou podpisovou akci, takže on nám vlastně pomáhá i takhle s tou propagací. Já musím teda říct, že ten kostým je úžasný, že, že když jsem to viděl, tak jsem si říkal, to snad ani není možný. Nebej tam ten jeho v obličej, tak si snad myslím, že to je animovaný. Jo? on no, vypadá no, jako chodící animace. A ta vlastně jako tato, jako by myšlenka na podobný cosplay, ta byla ještě před vydáním hry, anebo to se jenom teď dalo dohromady rychle v rámci on mi, on, on, mi volal až, až potom, ale mám pocit, že, že Kuba mi říkal, že, že už to plánuje další dobu, ale ozval se mi až potom, co jsme vlastně půldu vydali, takže uh, na tohle úplně přesně neumím odpovědět. A jak je na tom vlastně zbytek, zbytek série, protože i v rozhovoru pro Vortex jsme třeba měli možnost si přečíst o tom, že byly původní plány na udělání remasteru a Poldy 2, jehož jistý nástřel jsme vlastně třeba v Poldovi 7 mohli, mohli vidět. A tam to vypadalo tragicky až vlastně tím způsobem, že budeš sám chtít končit vlastně s herním, s herním vývojem a že teda už vlastně ze značky Polda neuvidíme téměř vůbec nic. Začíná se ten názor pomalu měnit. E, svítí ještě někde? Trocha naděje? Naděje svítí vždycky, že jo? Naděje umírá poslední, jak se říká. Mm -hmm. e, za mě je to tak, že teď jsem určitě slíbil, nebo teď, teď určitě pracuji na MacVerzi, kterou jsem už slíbil v hit, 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 hitový kampani, tam nechci přispěvatele zklamat. Další, mm -hmm. co budu dělat, je Android iOS verze poly 7, to jsem taky slíbil. A hmm. pak se uvidí, uvidí, co bude. No. Uh, asi asi bych udělal i ty starší díly na Steam, protože to v podstatě stojí jenom mojí práci, kterou dělám jakoby ve svém hmm. volném čase, takže takže mě to nestojí žádný peníze. Ale s, tou remá s tím remástrem té dvojky uh, zatím nevím. Zatím nevím, chceme uh, to nechat uležet chvíli, chceme počkat měsíc, dva. A pokud bude nálada v týmu dobrá nebo lepší, než byla do, do, do posavať, mm -hmm. tak bychom zkusili jít s remasterem Poldy na hit hit nebo na nějakou podobnou hmm. platformu. A uvidíme. Pokud by se ty peníze vybraly, tak se to už samou, proč to neudělat. Že jo? Jakoby. Pokud by se nevybrali, tak by to asi neudělali. Jo. A u Poldy, u Poldy 8, 8 je to samozřejmě ještě, ještě horší. Ta situace, protože Remaster Poldi 2 nebude stát tolik jako udělání celý nový hry Polda 8. Hmm. Takže tam opravdu uvidíme za pár měsíců, prostě co, jak to bude vypadat, no. Tum. A ještě kdybych se na chvilku vrátil k tomu piráctví a k boji vlastně proti němu, tak narazil jsem taky na Facebooku vlastně na zprávu, že jste začali spolupracovat s firmou Vima která, pokud chápu správně, vlastně pomáhá nějakým způsobem odstraňování kopií vlastně z tradičních českých webů. Řekl bys o tom něco, něco víc? Řeknu, ale když jsme to vydali a začalo se to na těchto webech objevovat, tak já jsem v podstatě nedělal nic jiného, než jsem furt psal někam na nějaký web, aby to smazali. A strašně mě to vyčerpávalo, jo. Prostě to je... A i když si čteš ty diskuze pod tím, tak tě to prostě sám jsi to viděl teďka, no že? jo, ty, ty, příspěvky. Tak mě to, mě to neskutečně vyčerpávalo tohle. A na základě toho článku, který vydal Vortex a Jirka Bigas, kterému bych teda moc chtěl poděkovat za to, tak se mi ozval právě člověk z firmy Výmaz, o který já jsem vůbec jako nevěděl. Ale on se mi vozval a řekl mi, že mi s tím pomůže a za poměrně malou cenu, která není nějak pro nás likvidační, mi řekl, že mě tohodle toho břímně, kterým prostě pro mě bylo naprosto hrozný, zbaví a že vlastně on bude dělat ty, ty Výmazy na těchto těch serverech. A navíc i díky této kauze se vozývá hodně fanoušků, který sami od sebe Právě píšou na ty weby a, a pomáhají nám s tím mazáním tohohle obsahu. To znamená, že já už mám konečně volné ruce a nemusím tyhle ty šílené diskuse furt číst a nemusím se tímhle zabývat. Jo. Mě to hrozně bralo energii a, a strašně bylo to prostě pro mě špatný. Ne, z psychického hlediska, nebavilo mě to, zabíralo mě to čas, protože to je furt dokola to stejný, že jo, jakoby. Je. A oni, si, že oni ty, že ty firmy mají prostě dotazníky, kde musíš vyplnit, já nevím, i jakou máš velikost boty, skoro mi přijde, aby ti to co nejvíc jako znesnadnili, tu, tom mazání. Takže, takže, tohle naštěstí díky téhle firmě se povedlo eliminovat a za to jim taky moc děkuju. A to je teda v podstatě komerční služba nějakým způsobem, ano. kterou si třeba musel jakoby zaplatit ano. a teď to, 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 dělají. Ano, je to tak. Aha. Oni ti prostě řeknou, hele, měsíčně chceme nějaký takovýhle peníz a dvakrát denně prostě budeme kontrolovat všechny ty weby a budeme tam tohle posílat, aby to smazali. A zkoušel se třeba kouknout na to, jestli vlastně je to třeba levnější řešení, než když by si chtěl do hry implementovat nějakou protipirátskou ochranu? To určitě levnější je, ano hmm. ochrany jsou docela drahý a je u nich jeden zásadní problém, že nevydrží že prostě stejně hmm. dřív nebo později to někdo krekne a dřív nebo později to prostě, že se to na těchto serverch uloží. Jo. Takže stejně hmm. by tě potom vlastně čekalo ještě jednou to samé. Jako jo. A jak náročné vlastně bylo teda původně hru kreknout? já, když jsem se koukal vlastně i na zpátek na tu hititovou kampaň, tak mě samotného v dnešní době lehce překvapilo, že jsem viděl v rámci těch týrů možnost si objednat krabicovou verzi hry, kde bylo přímo napsáno, hra bude, hru bude možné nainstalovat z DVD anebo stáhnout pomocí přiloženého licenčního klíče. Uh. V dnešní době Přímá instalace z DVD, která by byla nějakým způsobem chráněná, mi přijde velmi problematická. My jsme to nakonec my jsme to nakonec udělali jenom na Steam, to znamená, mm -hmm. že vlastně to DVD, který ty máš, tak je instalátor z týmu a mm -hmm. jsou tam ty datové soubory, té hry, to znamená, že vlastně jediný, jedinou výhodu, kterou máš, když máš to DVD, že když máš třeba pomalejší internet, tak to nemusíš stahovat, jo. ale nainstaluje se ti to z DVD, to znamená, že, že to je vlastně úplně stejná verze, jako je na Steamu. Jo. Mm -hmm. Takže to není jako tak, že by, že by to byla verze, která je oddělená jako úplně od, od nějaký elektronické distribuce. No a pokud jde o tu ochranu, já jsem u Poldy 6 měl nějakou ochranu, byla drahá, fakt byla drahá a stejně padla, jo. Sice až za půl roku, ale padla. A u toho Poldy 7 asi si říkám, že jsem to udělal blbě. Měl jsem tam tu v ochranu asi opravdu dát lepší, zaplatitý, ale těžko říct, no. Po bitvě je každý generál a nevím, jak by to vypadalo, kdybych tam tu ochranu udělal. A to byla teda vlastně to, co máme v Poldovi 7, je nějaká forma ochrany, kterou si vyvíjel sám, nebo je to akorát? V Poldovi, v Poldovi 7 je ochrana z týmu akorát. Jo, to je napojení na pojíně. no. API. No ale oni, oni, tam mají nějakou ochranu právě, že, že neumožňují, když to jenom překopíruješ ty soubory na nějaký jiný počítač, takže tam mají vysloveně ochranu, kdy oni si očekávají, že si tu hru opravdu vlastní, že si ti běží s tým a tak dále a tak dále. Jo. Uh, závěrem bych se možná tedy ještě pozeptal jo, uhledně těch plánů do budoucna. Uh, od Polish uh, 6 to bylo přibližně nějakých 8 uh, let, myslím. Uh, můžeme teda vylížet nějaké další uh, hry od uh, Zima Software no, případně přímo hlavně hlavně od tebe v kratší době? Ale já na tohle fakt teďka nedokážu vůbec odpovědět. Já prostě teďka jednak potřebuji si odpočinout, jednak potřebuju vydělat nějaké peníze trošku, protože jsem do toho hodně investoval, tak se teď musím věnovat chvilku něčemu jinému a plány já fakt nevím. Hele, já bych jako rád udělal aspoň třeba ten remaster, zkusil ho. To, že to dám na hit, hit mě v podstatě nebude nic stát. Když se ta kampaň podaří, tak pak budu přemýšlet o něčem dalším, ale, ale řekl bych, že ten remaster toho Poldy 2, to bude pro mě takový odrazový můstek, abych opravdu viděl, že, že ty lidi to pořád jako chtějí a že, že jsou ochotní ty peníze na to dát. No. A s tím, že teda Mac verzi udělám určitě Poldy 7, určitě udělám iOS a Android verzi Poldy 7 a z největší pravděpodobností uh, udělám asi i verze starších dílů na Steam. Dobrá, tak to je asi všem. Já moc děkuju za rozhovor a přeju hodně štěstí s budoucíma prdejma. Já to se stalo, moc dobře se mi s tebou povídalo, moc díky za pozvání a budu se těšit třeba někdy příště. Mějte se hezky a uh, udělejte nám radost a kupte si Poldu 7, to je pro nás fakt to nejdůležitější a moc díky všem, kteří si ho už koupili. Díky. Jak jste sami slyšeli, tak možná situace kolem poldy 7 nebude tak horká, jak to zprvu vypadalo. My sami budeme Petru Svobodovi a celému týmu Zima Software přát hodně štěstí do budoucna a budeme doufat, že se můžeme společně těšit i na některé jejich další projekty. Jak se vám rozhovor líbil a jestli byste si právě od těchto tvůrců chtěli sami něco nového zahrát, nám rozhodně napište do komentářů a my se na vás budeme těšit zase u příštího videa. Ahoj!